Já mám jeden velký dlouhodobý dluh, který mě pořád dohání, protože nemáme aktuálně video u nože Spiderco Polis, u této klasiky, která se vyrábí už od roku 1984, což mě překvapilo, protože jsem dneska zjistil, že tento rok slaví 40. To je neuvěřitelný. Krabička je standard, Spiderkovská, made in Japan, důležitá informace. Na tom noži se zřejmě pár věcí změnilo, ale ne tolik. Ten zůstává v podstatě nezměněný. Ten koncept určitě bude stejný. Změnila se asi patrně několikrát ocel. Určitě se dělala verze AUS 6. Já myslím, že ty první byly ze 440C dokonce. Nejsem si jistý, jestli se to nepletu s Endurou. Ale ono to bylo podobný. že jo? Protože Endura celoková je v podstatě velmi podobný nůž, jenom menší protože tohle má v zavřeném stavu 5,13 palců, což je slušná dílka, je to malinko menší než military, myslím, nebo dokonce. A to se musím podívat, že já mám dojem, že military má jenom 5,20 nebo 5,25. To se pak někdy podívám. Další, co se změnilo, myslím si, že dřív se nedělali ty, ty zubaté opěrky. Já jsem totiž hledal fotku starého, modelu, toho nejstaršího, 1984. Jenom tak narychlo tady přes pod kamerou a nenašel jsem ji. Takže budu muset pohledat, potom do aktualit si to uvedeme přesněji. Ještě abych vysvětlil, je na tom nalepená folie, aby se nepoškrábal ten, ten povrch, který je ocelový, ten celo ocelovej nůž. A je to taky čistotu té obrovské reklamní plochy. To se často používá ke gravírování policie tyhle nože skutečně používá, nevím jenom, jestli jenom ve Spojených státech nebo i jinde. A často si na to dávají vygravírovat, já nevím, označení svojí stanice, různý výročí, jména a podobně. To tady opravdu je ten prostor výrazný. Z reklamního hlediska pro reklamní společnosti je to skvělý nůž. Taky netuším, jestli byla vždycky ta čepel takhle tvarovaná. Protože tady máme duťák. To je to snad u málo kterého zavíráku klasického. Najdete vlastně takovýhle trojitej výbrus. Tady je normálně na plocho, pak je tady duťák a pak je dlouhá faseta A myslím si, že není broušená v úhlu 30 stupňů. Mým oblíbený, že to bude něco ostřejšího, což je zají, taky zajímavý. Tady to může, může, být klidně 20 stupňů, což by znamenalo z každé strany 10 stupňů. Teoreticky, když to přiložím a odhadneme to, tam to krásně na té no tohle, tohle, nebude 30, to ani, ani těch 25 to možná nebude. To skutečně, skutečně může být něco mezi 20 a 25 stupňů to broušení. Takže velmi jedovatý, ostrý výbrus. Na dg 10 nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, že ono je trošku křehčí. Ale ta řezivost bude úžasná. Pronikavost. Dlouhá faseta s ostrým úhlem a duťák. Naopak pak to tady brání žebro proti zlomení a tady je na konci, uh, oni píšou, že ta, ten, ten, uh, to falešný ostří tady je kvůli snížení hmotnosti, ale zároveň proti, pro, pro, kvůli pronikavosti, protože to je bodavější. Takže jsou docela ostrý rany. Tak potom vám, pokud byste do něčeho bodali, tak tady vám to trošku skočí, trošku vám to zadrhne. Potom taková zajímavost, ale to si myslím, že tam je taky od začátku, je ten David Bowdent prohlubenina na lockbacku, která má bránit proti náhodnému stlačení lockbacku, což je logický, když se to moc nestává. Ten lockback je poměrně tuhý a hluboký, ale stejně si myslím, že to je taková jako psychologická záležitost, že jo, když se vám tam dostane jako záhyb kůže, nebo třeba by se tam dostala i některým hubeným lidem i nějaká kost, tak e, není tak lehký to, to, stlačit. No a zásadní věcí, kvůli který se mě lidi nejčastěji na tenhle ten model ptají, a to jsou ty dírky na přemístění klipsu. Tak ty jsou tam teďka všude. A vůbec ten první model neměl šroubky. Neměl, neměl šroubky, byl lisovaný, byl nejtovaný. Tady jsou šroubky, je to, je to rozebíratelný nůž, včetně čepu. Já si myslím, že i tam byl, že byl i čep, že byl lisovaný. To byly původní daliky a endury taky. To byl úplně jiný svět. Dneska se všechno zaplať pán šroubuje. Ale tohle je nejzásadnější věc. Možnost přemístit klips do čtyř různých poloh. To je asi všechno, co vám k tomu noži zatím umím říct. Třeba ještě něco dohledám. Zvlášť mě zajímá právě ten, ten 40-letý. Progres toho nože.